Je pátek. Lidé jsou na dovolené a užívají si života. Jenže to ještě nikdo neví, že v temných lesích se skrývá vrah s maskou na obličeji, který vraždí své oběti brutálním způsobem. A proč? Protože je přece pátek 13. Dámy a pánové, vítám vás u hry Friday the 13th The Game, kde se buď vžijeme do role zabijáka, anebo nevinné oběti, přeživšího, který si snaží pouze zachránit svůj holý život. Hra vyšla už nějaký ten pátek a co je smutné je, že ta hra pomalu, ale jistě umírá. Na plné čáře poráží velice podobný Dead by Daylight, který je svým způsobem určitě do jisté míry propracovanější než právě pátek. Takže jsme tady. Jsme v roli teda přeživšího, který se snaží dostat z tohohle, nevím jestli zrovna ostrova, myslím, že tohle není ostrov, ale prostě celkově místa, výborně, máme světlici, která se nám určitě bude hodit. No a nás tady nahání ještě společně dalšíma sedmi přeživšíma. Nás nahání tady pan Jason, kterého myslím, že jistě všichni znáte velice dobře z hororové filmové série Pátek 13., která má asi 150 dílů. Já sám nejsem fanda této série, neviděl jsem ani jeden díl a nehodlám to ani nějak měnit. Protože mě prostě takovýhle sériový vrah nějak zvlášť neoslovil. Tady máme další, tady máme šroubováček, to nám je k ničemu. Takže my, já vlastně mapu ještě nemám, musím najít nejdřív mapu. Hlavně si dávat pozor na pana Jasona. Já to tady prosprintím rychle. Tak. Je tady něco zajímavého? Není. Vypadá to, tady tenhle ten člověk už odešel, takže tady asi nic zajímavého nebude. Já se ho budu asi nejspíš držet a... Protože v jednotě je síla, že ano, a takhle máme větší šanci přežít. Zároveň, on vlastně nese baterii, že? Je to baterie? Je to baterie do auta. My tady můžeme zprovoznit auto, loď, nebo zavolat policii. Je tady těch možností víc, jak se zachránit. No a samozřejmě pan Jason se nám bude snažit to překazit, že? Za každou cenu. Tak já tě budu ho krýt. Protože teďka bude v téhle chvíli dost zranitelný. Dobré, tohle jsme teda zvládli úplně perfektně. Pokusím se hlavně co nejméně běhat, protože jsem potom takhle víc slyšet, než bych chtěl. Tak, hochu, co máš teďka dalšího na práci? Nic, já se asi rozdělím, nebudu ho takhle následovat jak ocas. A... Kam bych se mohl podívat? Semka. A je. Jason is here. A mě zrovna došla stamina, že? Geniální. A tady ho máme. Já tě zachráním, hochu. Ale... Bojím se, že potom už nezachráním sám sebe. Zavři to. Ne, co děláš? Tak. Nic, já myslím, že vzduch je čistý a můžu jít... Není vzduch čistý. Ale tak mohl bych jim aspoň pomoct nějak.
Nastoup, ty jelito! No, paráda. Takže to se nepovedlo. To se vůbec nepovedlo. Absolutně. Tak, co teďka budeme dělat? Musíme nastartovat teda jedno auto, o jedno auto jsme přišli. Budeme muset nastartovat to druhé. Já kdybych měl mapu, tak vám to ukážu, ale já myslím, že určitě znáte tady tohleto prostředí zpátku 13. A měl bych vypnout, že ho svítil, no já jsem taky kokos. Výborně, policie. Chtěl by tu nějakou brokovnici. Tak aspoň toto, no, když už nic. Paráda. Takže teď jsme tady tři. Ale co to děláš? Co mu děláš? Ježíš, to jsou debilové. Oh, výborně. To se bude hodit mnohem víc než nějaká trubka. Takže máme dalšího zabitého, kolik nás zbývá? Ještě 5. Moment, moment, ne. 3, už jsme jenom doopravdy 3. Tak ty seš blbá, kraxno. Teďka kvůli tobě nebudu moc běhat. Když jo, budu, ale vykrvácím. Vezmu to tady k druhému baráku. Kolik ještě zbývá času? 2:40, než přijdou policisté, no. Paráda. Běž. Co máme tady? Oh, walkie talkie? Nice, takže teď se aspoň můžu vybavovat s ostatníma. Kde jsou ostatní? Tady. Kdo nám to tady loupé perníček? Mr. Jason. Doufám, že mě teďka nepřepadne. Dobrý, já rychle pryč. Skoč! Ajajaj, takže mě chytlo. Ne! Takže mě zabil, no. No, tak to vypadá, že jsme umřeli všichni. Ach jo. Takže Jason, sériový vrah, zabiják. Opět zvítězil. Dostal jsem 880 expů, což není úplně špatný, ale mohlo by to být i lepší. Takže přátelé, tohle bude jedno z těch kratších videí, ale zase na druhou stranu nedělá mi problém příště zase opět zapnout nahrávání a vzít vás sebou tak do role buď přeživšího, anebo zabijáka Jasona. Tahle hra mě ze začátku nějak zvlášť neoslovila. Koupil jsem ji hlavně kvůli tomu, že byla velice levná oproti dřívější době, kdy stála ta hra 30 euro, což jsem si myslel předtím a myslím si to doteď a právě v téhle době, kdy jsem tuhle hru začal hrát, tak mě to utvrdilo v myšlence, že tahle hra nikdy stát 30 euro neměla a tu hodnotu těch 30 euro prostě nemá. Ale je to výborná odreagovačka, s kamarády si takhle zahrát, bomba, úplně skvělé. Takže
Hledejte a nebo čekejte, kdy na tuhle hru narazíte levně a kupte si ji, protože stojí za to. Aspoň na těch pár hodin je to legrace a zábava. Já vám děkuji za sledování a zase někdy příště, třeba u dalšího dílu ze hry Friday the 13th. Ahoj.